minulých dílech jste viděli. No, myslíš si, že je to vtipné? Posloužíš mi jako varování těm, kteří se mě opováží jakkoliv zklamat. Cože? Takže zatím máme jen 3 klíče. Kocour není doma, no a myši mají pré. A tady je máme. Osud našeho domova Cybertronu nyní leží ve Starscreamových rukou. Ať už s ním zamýšlí cokoliv. Promiňte, že jsem sem tak vpadnul, Lorde Megatrone. Ale přinesl jsem vám něco na usmířenou. Je mi jasné, že si mi je nepřinesl jen tak. Tak pověz, Starscream, co pak by si spřál na oplátku? Pouze to být opět Decepticonem. Teď je mým prvním důstojníkem Dreadwing. Chápu, že se během mé nepřítomnosti mnohé změnilo. Mým jediným přáním je být vaším věrným služebníkem, můj pane. Udělám, co jen budete chtít. Tvůj úspěch na mě zanechal hluboký dojem, Starscreamem. Věz, že tvůj dar použijí k dobrému účelu, nehledě na rozhodnutí. Na rozhodnutí? A na jakém? Zařiď, aby byl Lockout vysvobozen ze zdi. Je fajn být zase volný. Takže řeknete mi, co budeme hledat tentokrát, můj pane? Starscreamovi skutečné úmysly. Decepticoni, s hlubokým zármutkem ve svém srdci vám musím oznámit, že Megatronova jiskra v tuto chvíli pohasla. Ale ať žije Starscream! Ať žije Starscream! Ale... Očividně si nestrácel čas. Cože? Byl jsem svědkem vašeho skonu! Tehdy jsem nezemřel a teď tu s tebou stojím. S tvým já z přítomnosti a sledujeme minulost. Ať žije Starscream! Já vás neslyším. Ať žije Starscream! Ještě jednou! Ať žije Starscream! Tak tohle bude ještě hodně zajímavé. Ať žije Starscream! Vy jste v mojí hlavě, že ano? A to díky přenosu vědomí. Jak vidíš, tady nejsou tajemství. Pouze tvé vzpomínky. Nemůžeš měnit jejich obsah, ani upravovat jejich konec. Uvidíme jen to, co se vážně stalo. Chceš-li být dobrým vůdcem, Starscreame? Tak se vyvaruj Megatronových chyb a doveď Decepticony konečně k míru. Možná bych i mohl zvážit dočasné příměří. Pokud ovšem se tu teď a tady přede mnou pokloníš, Optime Prime.
Opět si neuposlechl můj rozkaz, nokaute. Moje chyba, veliteli Starscreame. Pro tebe jsem lord. Ty to ještě nevíš? Já teď Decepticony vedu. Takže, kde jsme to skončili? No jistě, ať žije Starscream. To je ti ale tak podobné, Starscreame. Vážně jsi smyslel, že bys vedl Decepticony lépe než já? Ne, teď už ne. Ze svých selhání jsem se poučil, pane. Vážení příslušníci mé velkolepé armády. Sešli jsme se ve vraku této majestátné lodi, abych vám představil svůj cíl, ke kterému jsem tak dlouho a neohroženě směřoval. Vládnout svou pevnou rukou všem Decepticonům. To řekl ten klon, ne já. Zdá se, že se v honbě za mým svržením nezastavíš před ničím. Ani před mou vraždou. To byl jejich nápad, ne můj. S tímhle netvorem po tvém boku, který udělá všechno, co se nám zamane, bychom mohli nechat Megatrona jednou provždy zničit. Tak by se z nás stali velcí vůdci Decepticonů. Tady ale klony nevidím, nebo snad vymysleli i tohle? Na tohle si vůbec nevzpomínám. Asi mi už v té době šplouchalo na maják. To bylo z toho nedostatku energonu. Prozraď mi, proč mám přijmout zpět někoho, kdo se mě při každé příležitosti snažil převést, podrazit a sesadit z trůnu. To není pravda. Vždy mi víc záleželo na vás, než na mě samém. A v téhle malé epizodce ti také více záleželo na mě, než na sobě samém. Snažil jsem se vám pomoct tím, že jsem vás zbavil temné hmoty, která byla ve vás. Zdá se, že jen já vlastním malinkatou věc, která by tě postavila opět na nohy, můj drahý Megatrone. Dokonce jsem se pro vás málem nechal pohřbít zaživa. Ne, Já vás neopustil, můj pane. Vrátil jsem se vás zachránit. Pohlejte do mé jiskry, lorde Megatrone. Konal jsem vše ve vašem zájmu. Skutečně, Starscreame? A kdy pak? A kdo pak teď leží na dně tohoto dolu? Cože to? Promiň, vůbec tě neslyším pod vším tím kamením. Zbohem, lorde Megatrone. Klidně si tady rezvíj v pokoji. Ale už ses dostal z horšího sramu. A jestli se dostaneš ven, budeš z toho samozřejmě vinit mě. A před tvým hněvem už se mi potom nepovede někam se schovat. Nebo ještě hůř, tvoji věrní patolízalové tě přijdou hledat. A dostane se jim uznání. Uznání, které by mělo patřit jenom mně. Megatrone! Dám ti radu. Přestaň přemýšlet nahlas. Já už tuhle hru hrát nechci. Nechte si ty klíče, budeme dělat, jako bych tu nebyl. Ne, Starscreame. Jsou jen dva možné scénáře, o kterých se rozhodnu podle toho, co v tvé zvrácené hlavě najdu. Pokud sám neuznám, že si hoden mé přízně vrátit se k Decepticonům, tak s tebou navždy skoncuju, a to ještě dnes. Ne, není to zbytečně kruté řešení? Chci říct, že pořádný trest mi už nejednou pomohl. Vzpomínáte? Ne, můj pane! Ne! Ale také byste mohl využít můj talent v zájmu Decepticonů. Vždyť přece dobře víte, jak umím být prohnaný. Považujte to za dárek na uvítanou, pane. Vidíte, jak dovedu být štědrý, můj pane? Jen když se ti to hodí. Pane, to je váš plán? Oživit mrtvé autoboty, aby na nás útočili? A občas umíš být také pěkně drzý. Moc se vám omlouvám. To proto, že zlikvidovat toho autobota mi dalo vážně hodně zabrat.
Tak ses mu měl postavit raději v přímém souboji. Vždy jsem se spíš spoléhal na svůj mozek, než na svaly. Počkat. Vy dva něco kujete. Nepoutíš, Starscream. Tvoje arogance vždy zvítězí nad rozumem. Nemůžeš mi nijak ublížit, když mi teď tělem proudí temný energon. Tak, a teď tě dostanu. Au! Pěkný masek. Tohle chvíli potrvá. Cože? To už si připisuje i tohle? To ale byla má práce! Ne, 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 prosím, ne! Poslední slova před smrtí? Smoke screen, ne? Kde mám T-kok? Ale to je jen dočasné zdržení. I ostatní autoboti mají T-kok. Určitě již brzy seženeme nějakou náhradu. Ano, velmi brzy. Hned! Ne! Co? Autoboti! Co? Můj T-kok? Cože? Takže ty už nemůžeš dokonce ani létat? No, ano, ale chtěl jsem vám to říct. Jak jistě tušíte, můj úděl mě nesmírně tíží. Takže je dobré, že zaměřovací systém posla stále zůstal propojen s Megatronovou lodí. Ovšem budeme muset najít způsob, jak se na tu loď přijít. Můžete se transformovat, tedy, no jistě, že můžete, jak jinak byste doletěli na loď. Jen jsem vás zkoušel a všichni jste, prošli. Doufal jsem, že byste mi z vděčnosti za získání všech 4 klíčů Omega mohl zprovoznit můj stíhačkový mod. Konec konců, s křídly vám budu mnohem užitečnější. Že jsem skvělý letec, ale ještě u toho dobře vypadám. To jsem si zase myslel nahlas, že ano. Megatron mi chtěl chladnokrevně uhasit mou jiskru a vyměnil mě za tu proradnou drzou arachnidu, která mě opustila. Klidně mě nechala na pospas. Tak proč ho nemám chtít zradit? Tebe ale nikdo od Decepticonů nevyhodil. Ovšem, ale tehdy jsem to tu neměl lehké. Pane, prosím, dejte mi poslední šanci. Snažně vás prosím. A to i přesto, že jsem se poučil ze svých chyb a zasvětil vám svou jiskru. Nyní už konečně vím, kde se nachází mé místo v tomto vesmíru. Kdo přesně jsem a kým jsem po celou dobu měl a mám být. Starscream. Zástupce velitele, pokorný sluha Lorda Megatrona. Jen do chvíle, kdy mě budeš mít šanci znovu podrazit. Jak pak se dnes má náš pacient?
Vše při starém. Je to velmi nedůstojný osud, zůstávat při životě jenom díky hadičkám. Na druhou stranu z Megatronova těla je možná hromada šrotu, ale jeho mozek pořád dobře pracuje. Tak si to nech pro sebe. Ten zatracený Soundwave má oči a uši všude. Však je očima a ušima Decepticonů. Ano, ale dokud bude jejich velký pán v Limbu, budou poslouchat mě. Decepticoni si zaslouží silného a zdravého vůdce. A nepotřebuje ten silný vůdce svého oddaného zástupce? Ale zájemce o takové místo se v případě úmrtí musí postarat o sdělení té smutné zprávy jeho očím a uším. Myslíte tu o ráně z milosti, Lorde Starscream, eh? Ajaj, nedá se to nějak přetočit nebo vymazat? Knockoute, byl bys tak laskav a prozradil Soundwaveovi svůj odborný lékařský názor pro zápis do historických záznamů. Ale jistě, Megatron už se podle mě z toho komatu zřejmě nikdy neprobere. Náš pán by si určitě nepřál, aby ho tak někdo viděl. A držet ho na přístrojích v jeho mrtvém, bezmocném a bezbraném těle není správné. Mozková aktivita není důkazem vědomí, ale spíš nekonečného snu, ze kterého se Megatron už neprobudí. Soundwave, postavme se k tomu čelem. O Megatrona jsme už přišli. Jedinou čestnou možností je prokázat mu milost. Stačí přepnout vypínač. Až se Megatron probere, skončím hůř, než jen zaseklý ve zdi. Vystaví si Starscreamovu i moji hlavu. Ovšem, pokud ho odpojím bez správného ukončení, přenos se ihned přeruší. A náš velikán se ze Screamovy hlavy už nikdy nedostane. Je všechno v pořádku. Jen kontroluj kabelové spojení. Vážně se divíš, proč mi tak moc záleží na věrnosti? Jistě, ale jsme přeci Decepticoni. Jsem si jistý, že ani váš milý Dreadwing není dokonalý. Nikdo není dokonalý, Starscream. Ale stejně jako jeho bratr, Dreadwing ví, co je to čest. Probuď se, válečníku. Povstaň a služ svému novému velkému pánu. Skyquake slouží jenom jedinému pánu. Dokonalé. Tvá poslušnost a oddanost bude příkladem všem mým vojákům. Nemusíš se stydět, Skyquakeu. Jen se pokloň. Očividně si nepochopil, co myslím. Mám tu vykonat svůj velký úkol, který mi uložil můj jediný pán, Megatron. Jistě. Ten... Bohužel Megatron už není mezi námi. To není možné. Proč je to, že už tu není pro každého tak těžké přijmout? Místo posledního odpočinku mocného Skyquakea. Příliš rychle si odmítl poslušnost novému pánu, co tě vzkřísí. Ale jako můj první vyvolaný mocný válečník se ještě moc rád podřídíš mé vůli. Velká moci temného Energonu. Buď má!
jsme jedním. Už to cítím. Takže toho dne na dobro skonal. Víte, Skyquake není živý ani mrtvý. Momentálně bloudí jakýmsi mezidimenzionálním bezčasím a hledá tam svou chybějící ruku. Radím ti, aby si z toho, co se tu dělo, nechal raději sám pro sebe. To je nemilé. Co? To znamená, že... Ano. Dovolím ti vrátit se do našich řad. Už jen proto, že tě mám radši po svém boku, než proti sobě. Děkuji, o, prajiskro. Vnitřní spory během tvé nepřítomnosti Decepticony málem položily. Musíme se naučit spolupracovat, pokud chceme oživit a dobít Cybertron. A tím myslím úplně všechny, Knockouté. Megatron ví, jak navodit správnou náladu, viď, Dreadwin? Dreadwingu?